Čest, kumpáni, v dnešní miniškole se vykoupeme v šestnáctinách. Ukážu vám dvoudobou šestnáctinovou frázi, která vás v těchto vedrech osvěží jako kostka ledu v trenýrkách. V první době si zahrajeme 3 šestnáctiny a ve druhý 2. Pak to celý zopakujeme a vznikne nám z toho nádherná šestnáctinová úžasnost. Neblázněte s opalováním a radši cvičte třeba v hobití noře. Slibuju vám, že vám to udělá léto ještě hezčí. Za kapelu The Tap Tap se s váma loučí Petr Burda. A odebírejte tenhle kanál.